Tě pizda vás Twins, tady Vende a se mnou je tady A jako vždy Honza, takže tentokrát jsme si vybrali téma. haters. Jak víte, haters můžou být v reálném životě nebo na sociálních sítích. a nejznáměji na Ask.fm. jak to znáte, prostě jdete na notebook, jdete na átka, anonymně napíšete tady nějakému kreténovi, že kretén naše tlustej. Názorný příklad. Tvoje vlasy vypadá jak seno. Jo, čau, dneska ti to moc sluší, ježiš, děkuju. Tak jste viděli takovou malinkou ukázku z reálného a Sociálního života, řekne to takhle. A haters, když řekneme haters, co si předtím představíme? haters je člověk, který se vás snaží jak schodit, Co děláš? tak ponížit. Takže, hatera si můžeme představit člověka s roztuchanýma vlasama, červenýma očima a trošku přitěle. Originál ty. Takže, ale haters můžou být přece i Bulvár. například. Iveta Bartošová. Řekni nám nějaký vtipnej černý humor, čemu se nasměje. Iveta Bartošová, doporučuje České dráhy. Takže, Ale jako to je docela vtipný. já bych řekl, že to je dost trapný. Třeba se to nemohla, že umřela, třeba tam nechtěla skočit, třeba. Zakopla. To byl černý humor. Jo, to je hnusný. A ještě chcem upozornit na jeden komentář v minulém videu. Že jsem cigán. Já nejsem cigán. Něco Můj bílý disk. Něco takovýho? A nebo takovýho? Já jsem Arab! Takže, a zpátky teda k tématu. Český internet je plný anonymních závistivců, co vlastně nadávají těm, kterým závidijou. Dennodenně si čtu, teda spíš já. Každý, že mě furt někdo nadává. Je hnusné, což není pravda, jo, že prostě furt nadávky, furt. Mě smrdí, že nebyla tak podobně. Toto jsou nadávky bez argumentů. Vlastně, hate je nadávka bez argumentu, prostě nedáte k tomu žádný důvod, jenom mu nadáváte. Bohužel. Svět bez anonymity by byl mnohem lepší. Takže, Tímhle bychom chtěli asi ukončit naše video. samozřejmě, takže dejte like, odběr, jestli se vám to nelíbilo, dejte dislike. A sdílejte. Samozřejmě, takže děkuji z dalšího videa. No, jaký problém?